Klepu perem o hromadu žádostí nájemníků a mžourám na kreditní skóre a historii nájmů. Moje kancelář v Harborline mi připadá jako útočiště v nedělním odpoledním tichu, které narušuje jen hučení klimatizace a můj vlastní dech. Budova 510 West Alder je zatím mou nejlepší investicí a prověřování potenciálních nájemníků pro nově zrekonstruované 3. patro mi připadá jako přidání posledního kousku do skládačky, kterou jsem sestavoval celé roky. Můj telefon vibruje a na displeji se rozsvítí jméno Claire. Málem jsem to nechala přejít do hlasové schránky. Neděle je posvátný pracovní den, ale něco na tom, že volá 2x za 5 minut, mě donutí to zvednout. Julie. Díky bohu. Kontroluješ rodinný skupinový chat. Clairein hlas se chvěje. Vypnula jsem ho před týdny. Proč? Musíš se na to podívat. Hned. Zamračím se, otevřu chat a stuhnu. Obrazovku zaplavují fotky mé rodiny v mém domě, která mě nenavštěvuje, ale prozkoumává ho jako noví majitelé. Moje matka stojí uprostřed penthouse s rozpaženýma rukama. Můj bratr Ryan měří rozměry stěn v tom, co je zjevně 3. patro, stejné patro, pro které právě hledám nájemníky. Děti mé sestry Erin běhají po chodbě ve 2. patře. Při procházení desítek obrázků se mi svírá žaludek. Na poslední fotce je moje matka s sklenkou šampaňského v ruce a triumfálním úsměvem. Pod fotkou je napsáno: rozdělili jsme nemovitost spravedlivě mezi členy rodiny. Následují další zprávy, které mě zasahují jako rány do těla. Ryan si bere 3. patro pro své studio s perfektním osvětlením. Erin dostává 2. patro, které je ideální pro děti. Máma s tátou si nárokují penthouse. To je jasné. Julia si může nechat svou kancelář v přízemí, stejně tam tráví většinu času. Ruce se mi třesou tak silně, že sotva držím telefon. Moje budova. Moje investice za $2,3 milionu. Moje roky práce. To nemyslí vážně, zašeptám. I když to nikdo neslyší. Nemají na to žádné právo. Žádné. Obrazovka se rozmazává, když volám Evanovi, správci mé nemovitosti. Jak se dostali do budovy? Slečno Varenová. Vaše matka mi ukázala nějaké dokumenty Harborline. Evanův hlas zní jako hlas někoho, kdo si uvědomil, že udělal strašnou chybu. Řekla, že je spoluzakladatelkou a má oprávnění. Nepřemýšlel jsem. Jaké dokumenty přesně? Můj hlas zní v mých uších vzdáleně. Staré dokumenty LLC. Byla v nich uvedena jako spoluzakladatelka. Vzpomínka se mi okamžitě vybaví. Moje matka před 8 lety spolupodepsala první podnikatelský úvěr, aby mi pomohla vybudovat kredit. Banka požadovala spolupodepsání, protože jsem teprve začínal. Těch $15,000 jsem splatil s úroky do 18 měsíců a odstranil ji ze všech účtů s notářsky ověřenou dokumentací. Ten dokument je neplatný, Evane. Tuto budovu jsem koupil před 3 lety za své peníze. Nemá tu žádnou pravomoc. Procházel jsem se po kanceláři. Útržky minulých rozhovorů mi zapadly dohromady. Nezávazné otázky mé matky ohledně půdorysu budovy. Ryan se ptal na nájemní smlouvy. Jejich náhlý zájem o mé obchodní dokumenty. Nejedná se o nedorozumění. Je to promyšlené převzetí. Moje prsty už vytočily číslo Michaela Rivese. Mého právníka. Vzal jsem klíče a zamířil k výtahu. Michaele, potřebuji tě okamžitě v 510 West Alder. Moje rodina se pokouší o nějakou formu konstruktivního převzetí mé budovy. Přines aktualizované firemní dokumenty a listiny vlastnictví. Další hovor. Ostraha budovy. Tady Julia Varenová. Potřebuji, aby se k budově ihned dostavila hlídka. Jsou tam neoprávněné osoby, které si nárokují vlastnictví.
Nikdo neodejde, dokud nedorazím. 10minutová jízda mi připadala nekonečná. Každá světelná křižovatka je pro mou rodinu další příležitostí, jak dále prosazovat své nároky. Když zaparkuji, všimnu si neznámých aut zaplňujících parkovací místa pro návštěvníky. Tety, strýcové, bratranci, všichni svolaní k čemukoli, co se děje. Zhluboka se nadechnu. Ramena vzadu. Vejdu dovnitř, jako bych byla majitelkou, protože jsem. V momentě, kdy projdu dveřmi haly, zazní hlas mé matky. Ach, tady jsi. Pojď se připojit k oslavě. Scéna přede mnou je surrealistická. Přes halu se táhne transparent. Večeře rodiny Varenů k plánování pozůstalosti. Příbuzní se schlukují do skupinek a povídají si. V rukou drží sklenice šampaňského. Někdo, koho matně poznávám jako účetního přítele mého strýce, fotí místnosti a dělá si poznámky. Moje investice ve výši 2,3 milionu dolarů. Moje reputace u investorů. Moje budoucí vztahy s nájemníky. To vše ohrožuje tato bizarní invaze rodiny. Co se to tady vlastně děje? I přes vztek, který mnou cloumá, se snažím mluvit klidným hlasem. Moje matka se ke mně blíží s otevřenou náručí, jako by mě chtěla obejmout, což nemám v úmyslu. Plánujeme budoucnost rodiny. Každý dostane část Varenova dědictví. Varenovo dědictví. Opakuji, s ledovým tónem v každém slově. Myslíš mou budovu? Tu, kterou jsem koupil za své vlastní peníze. No tak, Julie, vkládá se do toho můj otec, nebuď sobecká. Tady jde o rodinu. Ryan se přiblíží, pod paží má architektonický časopis. 3. patro je ideální pro mé studio. Skvělé přirozené světlo. Vidím Claire, jak stojí stranou od ostatních, s rukama skříženýma, na tváři je jí vidět úleva, když jsem dorazil. Alespoň jeden spojenec v tomto šílenství. Zazvoní výtah a Michael vystoupí s koženou složkou pod paží. Kavalerie dorazila. Oznamuji všem hlasem, který se nese přes celou halu. Rozhovory ustávají. Oslava skončila. Tato budova patří společnosti Harberline Development, LLC, kterou výhradně vlastním. Úsměv mé matky neochabuje. Nebuď směšný, zlato. Jsem spoluzakladatelkou Harberline. Patří mi stejně jako tobě. To je právně nesprávné. Michael vystoupí vpřed a otevře svou aktovku. Mám zde aktuální firemní dokumenty, které uvádějí Julii Varenovou jako jediného vlastníka Harberline Development, LLC, spolu s listem vlastnictví nemovitosti 510 West Alder, který uvádí společnost jako jediného vlastníka této budovy. Otočí se a osloví přímo mou matku. To, o co se pokoušíte, by mohlo být vykládáno jako konstruktivní držení, paní Varenová. Není to jen nevhodné. Je to potenciálně žalovatelné. Přichází ostraha. 4 uniformovaní strážci zaplňují dveře. Atmosféra se okamžitě mění. Sklenice se šampaňským klesají. Úsměvy mizí. Tvář mé matky se skřiví, její hlas se chvěje nacvičenou zranitelností. Dáváš přednost penězům před rodinou. Po všem, co jsme pro tebe udělali. Upřeně se jí dívám do očí. Ne, mami. Dávám přednost vlastnictví. Bezpečnostní tým začíná s eskortou. Příbuzní sbírají kabelky a kabáty, jejich dřívější pocit nároku nahrazují ohromené výrazy. Můj bratr se na mě při odchodu zlobivě podívá. Otec se mi nedívá do očí. Matka se zastaví u dveří. Tohle ještě neskončilo, Julie. Rodina znamená sdílení. Tohle nikdy nebylo tvoje, abys to mohla sdílet, odpovím. Dlouho po jejich odchodu stojím v prázdné hale a sleduji, jak odjíždějí jejich auta. Claire přistoupí ke mně a jemně mi stiskne paži. Děkuji, že jsi zavolala,
říkám jí. Plánovali to už týdny, přiznává. Už jsem to nemohla vydržet. Michael listuje svými poznámkami. Měli bychom okamžitě změnit bezpečnostní kódy a já připravím výzvy k ukončení činnosti na pondělí. Přikývnu a upřeně se dívám na banner s plánováním majetku rodiny Warrenů, který teď žalostně visí v jednom rohu. Není to žádné impulzivní rodinné drama. Bylo to koordinované, plánované. A to je teprve začátek. Mžourám do ranního slunce, zatímco zámečník klečí před hlavním vchodem a jeho nářadí je rozložené po podlaze haly. 3 další pracují současně na různých patrech, což vytváří můj ranní orchestr klikání a škrábání kovu. Včerejší invaze rodiny zanechala otisky prstů všude, nejen na sklenicích na šampaňské, ale i na mém pocitu bezpečí. Všechny zámky v budově. Potvrzuji a sleduji, jak přikývne, aniž by zvedl oči. A chci digitální klávesnice v penthouse a v mé kanceláři. Evan se vznáší poblíž, sako zmačkané z evidentně bezesné noci, jeho obvyklá sebevědomá držení těla nahrazena postojem muže, který očekává výpověď. Slečno Warrenová, připravil jsem kompletní zprávu o tom, jak se vaše matka dostala dovnitř. Podává mi manilovou složku, ruka se mu lehce třese. Měl jsem její tvrzení důkladněji ověřit. Neexistuje žádná omluva. Přijímám složku, ale neotevírám ji hned. Vysvětlete mi přesně, co se stalo. Evan polkne. Přijela v pátek odpoledne s Ryanem. Ukázala mi kopie starého certifikátu LLC, kde byla uvedena jako registrovaná agentka. Měla s sebou dopis EN, kde bylo její jméno uvedeno jako odpovědná osoba. Jeho hlas se zklidňuje, když vypráví fakta, nikoli své selhání. Tvrdila, že restrukturalizujete manažerský tým Harborline a potřebujete rozměry pro rozšíření rodinné kanceláře. A vy jste jí uvěřil. Měla doklady, slečno Warrenová. A je to vaše matka. To mě nenapadlo. To je ten problém. Přerušil jsem ho. Konečně jsem otevřel složku. Nikdo z nás nečekal, že zajdou tak daleko. Uvnitř má Evan pečlivě zdokumentováno vše, včetně časových údajů o vstupu do budovy. Kopie dokumentů, které předložila Linda. Dokonce i fotografie z plánovací schůzky pořízené bezpečnostními kamerami. Rodinná večeře nebyla spontánní. Byla vyvrcholením týdnů průzkumu. Zazvonil mi telefon. Michaele. Julie. Poslal jsem ti e-mailem výpisy z bankovního účtu, které dokazují, že si splatil příspěvek své matky ve výši $15,000 před 8 let. Plus notářsky ověřený dopis, který ji odstraňuje z účtů Harborline. Neexistuje jediný právní vztah, který by ji spojoval s vaší společností. Přitisknu telefon k uchu a odcházím pryč od zvědavého pohledu zámečníka. Plánovali to měsíce, Michaele. Nebylo to žádné impulzivní nedělní setkání. Záměrně se zaměřili na můj nejcennější majetek. Dokumenty to dokazují. Souhlasí. Načasovali to na dobu vašich jednání o refinancování. Kdy jakýkoliv spor o vlastnictví mohl potenciálně zmařit celou dohodu. Uvědomění se mi usadilo v žaludku jako beton. Každý nájemník v této budově se nyní ptá, kdo vlastně vlastní jejich pronajaté prostory. Moji zaměstnanci nevědí, kdo má pravomoc. A pokud se ptají na 510 West Alder, mohou se ptát i na vaše další nemovitosti, dokončuje Michael. Dnes ráno kontaktuji všech 5 správců budov, abych je varoval. Rozsah se vyjasňuje s brutální účinností. Nejde o jednu budovu. Jde o samotnou Harborline. 8 let práce. 5 nemovitostí. Celá moje profesní identita. Vždycky jsem věděl, že máma zlehčovala moje úspěchy. Říkám tiše. Ale tohle jde nad rámec přisvojování si zásluh.
Snaží se mi vzít všechno. Po ukončení hovoru najdu čekající zprávu od Claire. Ptají se na Hamilton Square. Máma řekla strýci Daveovi, že je spolumajitelkou i této nemovitosti. Hamilton Square. Moje druhá akvizice. Zakoupená výhradně z výnosů z té první. Bez peněz rodiny. Bez zásahu rodiny. Bez jakéhokoliv spojení s rodinou. Zámečník vstává. Podává mi sadu klíčů. Hotovo, slečno Varenová. Nové zámky v celé budově. Přístup umožní pouze tyto klíče a kódy, které nastavíte. Děkuji. Stisknu klíče tak silně, až se mi kov zaryje do dlaně. Příliš pozdě. Uvědomuji si, že fyzické zámky tento problém nevyřeší. Už porušili něco mnohem zásadnějšího. Zpátky v kanceláři rozložím dokumenty na stůl. Výpisy z bankovního účtu. Notářsky ověřený dopis o odstoupení. Listiny vlastnictví. Každá stránka představuje hranici, o které jsem si myslela, že je jasná. Každý podpis je prohlášením nezávislosti, o kterém jsem se domnívala, že je srozumitelné. Před 8 lety, když jsem založil Harbor Line, bylo $15,000 od mé matky prezentováno jako rodinný příspěvek. Trval jsem na tom, že je splatím s úroky. Už tehdy jsem tušil, že jsou s tím spojeny neviditelné podmínky. Splátkový šek byl proplacen. Notářsky ověřené odstoupení bylo podepsáno. Mám účtenky. Ale účtenky nemají význam, pokud si nárokují celou účetní knihu. Nejde jen o budovu. Jde o kontrolu. Prohlížím si e-maily od investorů, kteří nyní zpochybňují vlastnickou strukturu Harbor Line. V SMS od mého bankéře se zmiňuje obavy rodiny ohledně refinancování. Můj správce nemovitostí na Westlake Avenue hlásí telefonát od Ryana, který se ptal na příjmy rodiny z pronájmu. Rozsah jejich zrady se odhaluje dokument za dokumentem. Dostali se do všech koutů mého profesního světa a zpochybňují mou legitimitu v očích lidí, jejichž důvěru jsem si získávala roky. Vzpomínám si na rozhovory u večeře, kdy mi Linda po obchodních úspěších pohladila ruku. To je pro tebe příliš velká zodpovědnost, drahá. To nebylo vyjádření obavy, ale pohled na svět. V jejich očích jsem nikdy nebyla podnikatelka, jen dcera, která si hraje s nemovitostmi, dokud nezasáhnou skuteční dospělí. Někde na druhém konci města se moje rodina po včerejším ponížení znovu schází. Dokážu si je jasně představit. Ryan přechází sem a tam, tvář zrudlá stejným hněvem, jaký v sobě nosí od dětství, když věci nejdou podle jeho představ. Nechala nás vyhodit ostrahou. Svou vlastní rodinu. Aaron by byl další, vždycky podněcovatel, který si zachovává věrohodnou popíratelnost. Mami, musíš bojovat za to, co je tvoje. Julín úspěch vzešel z tvé podpory. Zasloužíš si uznání. A moje matka, jako vždy v centru pozornosti, by přikývla s nacvičenou spravedlností. Nežádám jen o budovu. Harbor Line samotné bylo postaveno podle mých pokynů. Vše vděčí této rodině. Jejich motivy se mi vyjasňují. Nejde o karikaturní chamtivost, ale o něco nebezpečnějšího, o upřímnou víru v jejich nárok. Přesvědčili sami sebe, že si zaslouží část toho, co jsem vybudoval, což je činí neporazitelnými ve své morální jistotě. Ryanovo studio už roky upadá, jeho obrazy sbírají prach místo kupců. Potřebuje prostor, drahý prostor, bez břemene nájmu. Aaronovi děti chodí do průměrných škol, zatímco ona zveřejňuje na sociálních médiích ambiciózní fotky soukromého vzdělávání. A Lindino plánování důchodu spočívá výhradně v tom, co podle ní ostatní dluží. Zvonek u dveří přerušuje mé myšlenky. Michael stojí před dveřmi, podpaží další složky, s vážným, ale odhodlaným výrazem. Přinesl jsem firemní dokumenty z kanceláře ministra zahraničí,
říká a pokládá je vedle ostatních dokumentů. A Evan poslal bezpečnostní zprávy, které dokumentují každý případ, kdy vaše rodina vstoupila do budovy za poslední měsíc. Je to častější, než jsme si původně mysleli. Můj telefon vibruje další zprávou od Claire. Máma už lidem vypráví, co se včera stalo. Prezentuje to tak, že si dal přednost podnikání před loajalitou k rodině. Buď připravená. Michael si všimne mého výrazu. Co se děje? Začínají bitvu o veřejné mínění. Pokud nemohou budovu dobít silou, budou se snažit vyvinout tlak ze všech stran. Přikývne a metodicky rozloží dokumenty. Pak se připravíme na všechny strany. Zdokumentoval jsem celou historii založení Harbor Line, její růst a omezené počáteční zapojení tvé matky. Budeme připraveni na cokoliv, co přijde. Poprvé od včerejší invaze nahrazuje nevíru odhodlání. Už nejde jen o obranu toho, co je moje, jde o odhalení jejich manipulace takovou, jaká skutečně je. Myslí si, že mají nárok na dílo mého života. Říkám a třídím papíry do organizovaných hromádek. Ukažme jim, jak moc se mýlí. Zírám na svůj telefon, když zazní další oznámení. Už několik dní jsem to ignorovala. Ale zvědavost nakonec zvítězila. Palcem jsem najela na obrazovku a klepnutím otevřela příspěvek. Z profilové fotky na mě usmívala Linda Varenová a její veřejná aktualizace statusu už sbírala soucitné komentáře. Zlomilo mi srdce, že mě moje dcera vyřadila ze společnosti, kterou jsme společně vybudovali. Mateřská láska by neměla být oplácena právníky a bezpečnostními strážci. Srdce se mi svírá, když scrolluji dál. Ryan nahrál video z jejich nedělní večeře, pečlivě sestříhané tak, aby je ukazovalo, jak se společně smějí a měří místnosti metrem. Jeho popisek zní, když rodina zapomene, kdo jim pomohl začít. Komentáře přetékají podporou od lidí, které jsem nikdy nepotkala, a odsuzují mě za zradu vlastní krve. To není náhoda. Mumlám si a odkládám telefon, abych si mohla projít kancelář. Načasování je příliš dokonalé. Tyto příspěvky se objevily přesně v okamžiku, kdy jsem zahájil finální jednání s Westlake Investors o 2 potenciálních akvizicích. 3 různí nájemníci volali a ptali se, zda má Harbor Line problémy s vlastnictvím. Moji vlastní obchodní partneři začínají klást nepříjemné otázky. Místní obchodní blog, na kterém jsem se již 2krát objevil, znovu publikoval úryvky z Lindiných tvrzení s titulkem Developer a rodinná válka. Moje reputace. Vybudovaná během let pečlivé práce a budování vztahů, nyní ohrožená sentimentem, který rodina používá jako zbraň. Zkontroluji časové razítko Ryanova příspěvku, který byl zveřejněn během mé včerejší schůzky s investory. Není to náhoda. Strategie. Můj telefon znovu vibruje. 4 zmeškané hovory od současných nájemníků. 2 e-maily od potenciálních investorů s žádostí o vysvětlení vlastnické struktury. Nejde jen o emocionální útok. Je to koordinovaný útok na můj podnik. Vytočím Michaelovo číslo. Viděl jsi, co zveřejňují. Zrovna jsem ti chtěl zavolat, odpoví. Tohle hraničí s potenciální pomluvou. Načasovali tyto příspěvky tak, aby se shodovaly s mými schůzkami s investory, říkám a hlas se mi chvěje ovládanou zuřivostí. Úmyslně sabotují Harbor Line. Máme možnosti. Michaelův hlas zní klidně a rozvážně, což mě původně přimělo ho najmout. Můžeme poslat výzvy k zastavení činnosti rodině, blogu a všem sociálním platformám, které šíří prokazatelně nepravdivé informace. Zhorší to situaci. Přitáhne to větší pozornost. Ptám se a opírám se o stůl. Otázkou je, zda se chceš bránit veřejně, nebo to vyřešit soukromně. Michael říká, že doufat, že to odezní, nefunguje. Tyto příspěvky získávají na popularitě.
Otevřu záložku prohlížeče s obchodním blogem a čtu komentáře lidí, kteří spekulují o budoucnosti Harborline. O mé budoucnosti. Roky budování důvěryhodnosti se zmenšily na předmět drbů. Musím to řešit přímo. Rozhodnu se. Pokud budeme mlčet, jejich příběh se stane jediným příběhem. Souhlasím. Začnu připravovat návrhy na žaloby za pomluvu, říká Michael. Mezitím připravte komplexní prohlášení s těmi časově označenými dokumenty a potvrzeními o splacení, o kterých jsme mluvili. Strávím odpoledne sestavováním digitálního spisu, naskenovaných potvrzení o vkladu, která dokazují splacení $15,000 s úroky, notářsky ověřených firemních dokumentů, odstranění Lindy z Harborline před 8 lety, listin o vlastnictví nemovitosti, které dokazují, že jsem jediným vlastníkem, neemocionálních apelů, ale zdokumentovaných faktů. Zatímco Michael připravuje právní oznámení, já sestavuji vyvážené prohlášení, které bod po bodu reaguje na tvrzení. Ne jako dcera bránící se proti matce, ale jako majitelka firmy opravující nepravdivá tvrzení o své společnosti. Oznámení byla odeslána. Michael volá následujícího rána. Na blog. Na sociální stránky, kde se tvrzení objevila. A přímo členům vaší rodiny. Sleduji, jak se obrazovka mého počítače aktualizuje. Příspěvek na firemním blogu mizí a nejprve je nahrazen standardním oznámením o odstranění. Poté zmizí Ryanovo video z jeho profilu. Příspěvek Lindy zůstává nejdéle. Ale odpoledne také zmizí. Opřu se v židli a na tváři se mi objeví malý úsměv. Ještě to není vítězství, ale uspokojení z toho, že falešná tvrzení padla před dokumentovanou pravdou. Prozatím se stišili. Říkám to Michaelovi během našeho následného hovoru. Ale tím to nekončí. Ne, souhlasí. Ale dosáhli jsme něčeho důležitého. Nebudete pasivním terčem. Jakmile je bezprostřední krize zažehnána, obracím se k nápravě potenciálního poškození reputace. Forenzní účetní prověřuje finanční historii Harborline. Potvrzuje, že všechny akvizice, včetně 510 West Alder, pocházely výhradně z obchodních zisků po odstranění Lindy ze společnosti. Zpráva koluje soukromně mezi klíčovými partnery a investory, ne jako drby, ale jako profesionální transparentnost. Otázky ohledně vlastnické struktury Harborline mizí stejně rychle, jak se objevily. Týden po útoku na sociálních médiích přijímám pozvání do Capital Corner, finančního podcastu populárního v místních obchodních kruzích. Moderátor se ptá na podnikání a já upřímně mluvím o hranicích. Budování podniku vyžaduje jasnou dokumentaci. Vysvětluji. Zejména když je zpočátku zapojena rodina, každá změna by měla být zaznamenána, každé oddělení formalizováno. Jasnost chrání všechny. Bez přímé zmínky o nedávném dramatu má tato zpráva velký ohlas. 3 schůzky s investory, které byly po zveřejnění příspěvků přeplánovány, nyní probíhají bez váhání. Nájemníci, kteří volali s obavami, prodlužují své nájemní smlouvy. Evan se zastaví v mé kanceláři s měsíční zprávou o údržbě budovy. Míra obnovy se drží na stabilní úrovni, říká. Lidé nevěří tomu, co se šířilo. Děkuji ti, že jsi zůstal pevný, říkám mu. Dokumentace poráží obvinění, odpovídá s lehkým úsměvem. Záznamy budovy jsou jasné. Každý, kdo má význam, to vidí. Ten večer procházím prognózy pronájmů na čtvrtletí. Navzdory koordinovanému útoku rodiny zůstává Harborline na cíli. Obchodní komunita, které jsou předkládány fakta namísto emocionálních apelů, většinou podporuje dokumentaci před vágními tvrzeními o zradě. Můj telefon pípne, že mi přišla textová zpráva. Claire. Zítra má schůzku s novým právníkem. Richard Henley. Jméno poznávám okamžitě.
Henry se specializuje na spory v rodinných podnicích. Tohle ještě neskončilo, naopak se to stupňuje. Stojím u okna své kanceláře a dívám se dolů na ulici. V mé mysli se jasně vynořuje otázka. Mám čekat na jejich další krok? Nebo mám podniknout preventivní kroky hned? Ať tak či onak, už mě znovu nepřistihnou nepřipraveného. Rozložím poslední dokument na konferenční stůl a dokončím mozaiku finančních výkazů, firemních dokumentů a právních papírů. 3 dny po mém vítězství na sociálních médiích jsem přešel od reaktivní obrany k metodické přípravě. Připravuji žalobu. Říkám Michaelovi, který sedí naproti mě obklopen svou vlastní pevností právních dokumentů. Předvídejme všechny možné úhly pohledu. Odpolední slunce prosvítá skrz žaluzie a vrhá stíny vězeňských mříží na 8 let historie Harberline. Strávil jsem dopoledne vytahováním spisů ze skladu a vykopáváním důkazů o mém vlastnictví jako archeolog odkrývající důkazy o starověké civilizaci. Jaké nároky by mohly rozumně vznést? Ptá se Michael, pero připravené nad žlutým blokem. Poklepu na dokument, na kterém je Lindino jméno na starém bankovním formuláři. Budou tvrdit, že byla nedílnou součástí založení Harberline. Pohodlně zapomenou, že jsem těch $15,000 splatil s úroky. Můj hlas zůstává klinický, odtažitý. Žhavý hněv z vniknutí do budovy vychladl v něco tvrdšího, soustředěnějšího. Jaké důkazy by mohly zfalšovat? Pokračuji a řeším otázku, jako bych řešil nepřátelský pokus o převzetí jakoukoliv konkurenční firmou, protože o to tady nejde o rodinné nedorozumění, ale o promyšlenou strategii přivlastnění. Michael přikývne, že rozumí mému přístupu. Mohli by předložit e-maily nebo rozhovory, ve kterých si údajně slíbil rodinné vlastnictví. Přesně tak. Posunu dopředu výtisk e-mailu, ve kterém jsem kdysi napsal své matce, že bez ní bych Harberline nemohl založit. Kontext je důležitý, děkoval jsem jí za hlídání dítěte sousedů, zatímco jsem se účastnil důležité schůzky, ale izolovaně by tato slova mohla být použita jako zbraň. Konferenční místnost teď připomíná válečnou místnost. Moje dřívější veřejné vítězství mi přineslo dočasné uspokojení, ale uvědomuji si, že to byla jen přestřelka, neválka. Musíme zdokumentovat všechno. Říkám a otevírám notebook, každou interakci, kterou Linda kdy měla s Harberline, každý případ, kdy byla výslovně odstraněna z dokumentace, každého svědka, který může potvrdit mé výlučné vlastnictví. Michael vytáhne časovou osu, kterou sestavil. Začal jsem shromažďovat důkazy o vaší výlučné kontrole. A co původní úvěrové dokumenty? Krute. Vytáhnu složku ze spodní části hromádky. Uvnitř je původní úvěrová smlouva na $15,000 s Lindiným podpisem, následovaná záznamy o splácení a nejdůležitější je notářsky ověřený dopis, který ji před 8 lety vyřazuje ze všech účtů Harberline. Podepsala to, říkám a posouvám uvolnění přes stůl, potvrzující úplné splacení a vyřazení ze společnosti. Hodiny pracujeme s chladnou přesností a katalogizujeme každý dokument, který dokládá moji vlastnickou časovou osu. Každá stránka představuje další cihlu v obranné zdi, kterou stavím. Poskytuji Michaelovi kompletní chronologii Lindina zapojení od původní spolupodepsané půjčky až po její oficiální odstranění ze všech dokumentů roky předtím, než jsem koupil 510 West Alder. Měli bychom se domluvit s vaším forenzním účetním, navrhuje Michael. Uspořádání dokumentů do označených složek. Ať vysleduje vlastnické vztahy všech aktiv. Přikývnu a už píšu e-mail. Chci ověření, že ke všem akvizicím nemovitostí došlo po Lindině odstranění ze společnosti. Nejde o konfrontační akci, ale o přípravnou práci. Protiofenzíva na sociálních médiích mi poskytla prostor k nadechnutí, ale poznávám, jak se formuje vzorec. Moje rodina neustupuje. Přeskupuje se.
Bezpečnostní záznamy z jejich vniknutí, říkám a zastavím se nad klávesnicí. Chci, aby byly uchovány a analyzovány. Poznamenejte si všechny přítomné, do jakých prostorů vstoupili, jaké dokumenty fotografovali. Michael zvedne obočí. Očekáváte, že se to vyhrotí nad rámec sociálních médií. Připravuji se na všechny scénáře. Otevřu bezpečnostní systém budovy na svém notebooku a označím si záznam z vpádu během rodinné večeře. Pokud jsou ochotni zorganizovat fyzický pokus o převzetí a poté veřejnou pomlouvačnou kampaň, právní kroky nejsou daleko. Můj telefon vibruje s textovou zprávou. Claire. Máma se zítra setká s Richardem Hanleym. Ve 14 hodin. Sevře se mi žaludek. Richard Hanley, jméno dobře známé v obchodních kruzích pro řešení sporů v rodinných podnicích. Není to jen tak nějaký právník, ale specialista na spory o vlastnictví. Mluví s Richardem Hanleym. Říkám Michaelovi a snažím se udržet klidný hlas, i když jsem v pohotovosti. Zítra odpoledne. Michaelův výraz stmavne. To je významné vyhrocení situace. Hanley nebere případy bez opodstatnění nebo bez hlubokých kapes. Připravují se na formální právní kroky. Uvědomění si toho mě zasáhlo jako fyzický úder. Už nejde jen o pověsti nebo společenský tlak. Připravují skutečný případ. Pokud podají žalobu, varuje Michael, mohli by během soudního řízení potenciálně zmrazit obchodní činnost. Zírám na text. Strategie mé matky je najednou jasnější. Je propočítavější, než jsem si původně myslela. Kampaň na sociálních médiích nebyla jen emocionální odvetou. Byla to příprava na něco většího. Pokud chtějí právní bitvu, říkám a rovnám dokumenty před sebou, budeme více než připraveni. Po 3 týdnech této bitvy se moje kancelář proměnila ve válečnou místnost. Na mém stole jsou v úhledných řadách seřazeny pořadače s dokumentací, barevně označené záložky označují různé etapy historie Harborline. Penthouse, kde moje matka kdysi prohlásila své vlastnictví, nyní slouží jako naše strategické centrum. Michael pracuje naproti mně. Mezi námi leží jeho pečlivé poznámky. Tato dokumentace o historii společnosti je velmi obsáhlá. Říká Michael a poklepe na tlustou složku. Všechny dokumenty od založení společnosti, chronologicky seřazené. Přikývnu a posunu další pořadač dopředu. Shromáždil jsem reference od všech obchodních partnerů, kteří se mnou nezávisle spolupracovali. 23 prohlášení potvrzujících, že jsem byl jediným rozhodujícím činitelem ve všech operacích Harborline. Příprava byla vyčerpávající, plný tlak proti čemukoli, co by na nás mohla moje rodina vrhnout. Po potyčce na sociálních médiích jsem si uvědomil, že nejde jen o jednu budovu. Šlo o kontrolu nad vším, co jsem vybudoval. A co záznamy o splácení půjčky? Ptám se. Michael zvedá tenkou složku. Výpisy z bankovních účtů, zrušené šeky a notářsky ověřený dopis, kterým byla Linda před 8 lety odstraněna z účtů Harborline, vše ověřené. 3 týdny jsme sestavovali tuto pevnost dokumentace. Zatím žádné vítězství, jen opatrné připravování pozic pro větší bitvu, o které vím, že přijde. Budujeme něco mnohem většího než naše vítězství na sociálních médiích. Musíme být připraveni na cokoliv, co na nás hodí, říkám a prohlížím si důkazy svého životního díla. Michael si upravuje kravatu, zvyk, který má, když se chystá sdělit nepříjemné zprávy. Julie, musíme probrat nejhorší scénáře. Pokud našli právníka, který je ochoten tento případ převzít, budeme připraveni. Dokončím za něj. O tom to celé je. Zaklepání na mé dveře je jemné, ale naléhavé. Claire stojí ve dveřích, tvář bledá. Přišlo to, říká a podává mi tlustou manilovou obálku. Byla jsem na obědě s maminkou, když dorazil kurýr.
Na zpáteční adrese je neznámá advokátní kancelář, Richard Henley, advokát. Prsty mám stuhlé, když vytahuji dokument z obálky. Nadpis mě zasáhne jako fyzický úder. Linda Warrenová, Ryan Warren a Aaron Warren. Harberline Development, LLC. Členové mé rodiny jsou uvedeni jako žalobci. Moje společnost jako žalovaná. Černý na bílém důkaz, že moje matka, bratr a sestra vyhlásili právní válku. Potřebuji chvilku, zašeptám. Michael a Claire odejdou, aby mi dali prostor, zatímco si prohlížím žalobu. Srdce mi buší v hrudi, když čtu jejich požadavky. Implicitní partnerství a vlastnický podíl na celé společnosti Harberline Development, LLC. Nejen na budově Alder. Na všem. Když se Michael vrací, už vytahuji další složky ze skříněk. Musíme urychlit náš časový plán. Říkám mu to hlasem, který zní klidněji, než se cítím. Našli právníka, který je ochoten se toho ujmout. To mění situaci. Michael si prohlíží žalobu a jeho výraz se stmavuje, když listuje jejich důkazy. Udělali si domácí úkoly, přiznává. Jejich důkazy se na první pohled zdají legitimní. Prohlížím si jejich seznam důkazů. Původní podání Harberline, ve kterém je Linda uvedena jako registrovaná agentka, dopis EN, ve kterém je uvedena jako odpovědná osoba, záznamy o bankovních převodech s částkou $15,000 označenou jako příspěvek rodiny, screenshoty z jejich rodinné večeře označené jako schůzka vedení Harberline a starý e-mail, ve kterém jsem napsal, že bez tebe bych Harberline nemohl založit. Slova vděčnosti se zvrtla v důkaz vlastnictví. Připomínám mu, že máme dodatek podaný o 2 roky později a důkaz, že $15,000 bylo splaceno s úroky. Zvoní mi telefon s neznámým číslem. Michael mi gestem naznačuje, abych zapnula hlasitý odposlech. Slečno Warrenová, tady je asistentka soudce Thorntona. Obdrželi jsme urgentní podání od Richarda Hanleyho týkající se společnosti Harberline Development. Zachytím Michaelův pohled, zatímco asistentka pokračuje. Pan Henley podal žádost o předběžné opatření k zachování majetku společnosti. Tvrdí, že Harberline refinancuje a převádí majetek patřící všem zakládajícím členům. Když mi zasadí poslední ránu, vyrazí mi to dech. Soudce Thornton vydal dočasný správní příkaz k pozastavení provozního účtu společnosti Harberline Alder do doby přezkoumání. Slyšení je naplánováno na příští čtvrtek v 9 hodin ráno. Poté, co zavěsí, je ticho dusivé. Je to jen procedurální záležitost, ujišťuje mě Michael. Na nejvýš týden. Ale to zastaví refinancování. Dodávám. To, které by financovalo akvizici Monroe Street. Můj telefon začne vibrovat oznámeními. Investoři se ptají. Dodavatelé žádají vysvětlení. Škoda se již šíří mimo soudní síň. Je to dočasné, říká Michael, ale dává to jejich příběhu váhu. Lidé se budou ptát, jestli je to pravda. Otočím se k oknu a sleduji chodce procházející pod ním, kteří netuší, že moje celoživotní dílo visí na vlásku. Všechny naše přípravy nyní vyžadují přizpůsobení pro okamžitou reakci. Pak rozbijeme iluzi fakty. Říkám a otočím se k němu čelem, všechno. Každý dokument. Každé svědecké prohlášení. Každý bankovní záznam. Přineseme to všechno. Administrativní pozastavení je jen procedurální překážka, ale jeho důsledky sahají dál. Už nejde jen o obranu toho, co je moje. Jde o to dokázat, kdo jsem. Moje rodina udělala svůj tah. Teď udělám ten svůj. V pondělí příštího týdne sleduji místní zprávy s uzlem v žaludku, zatímco hlas moderátora naplňuje mou potemnělou kancelář. Spoluzakladatel žaluje dceru kvůli portfoliu v hodnotě několika milionů dolarů.
Spor rodiny Warrenových dnes eskaloval, když Linda Warrenová podala žalobu na svou dceru Julii a uplatnila nárok na vlastnická práva k Harbor Line Development, LLC. Můj telefon vibruje dalším hovorem z regionální banky, dnes už třetím. Vypnu ho a přidám ho na rostoucí seznam problémů, které budu muset vyřešit. Dočasné pozastavení správy se proměnilo v něco mnohem nebezpečnějšího. Naše primární úvěrová linka je nyní pozastavena do vyřešení sporu. Dodavatelé volají každou hodinu a požadují vysvětlení ohledně vlastnické struktury Harbor Line. 3 potenciální nájemníci odstoupili od jednání o nájemní smlouvě. Dominové kostky padají přesně tak, jak Richard Henley plánoval. Už nejde jen o 510 West Alder. Jdou po všem, co jsem za posledních 10 let vybudoval. Každou nemovitost. Každou investici. Celou mou budoucnost. Přepínám kanály a tam je ona, moje matka, utírající si oči kapesníkem během rozhovoru v večerních zprávách Channel 4. Chtěla jsem jen to, co je spravedlivé, říká třesoucím se hlasem. Pomohla jsem své dceři založit tuto společnost. Měli jsme ji budovat společně. A pak mě prostě vytlačila. Reportér soucitně přikývne. A teď bojujete o to, co považujete za své právoplatné. Každá matka by udělala totéž, odpoví. Vypnu televizi a hodím dálkovým ovladačem přes celou místnost. Ovladač narazí do zdi a baterie se rozsypou po dřevěné podlaze. Kancelář působí v noci jako jeskyně. Trubky z plány se opírají o stěny jako tichí strážci. Kartotéky střeží roky pečlivě vedené dokumentace. Toto místo mi kdysi připadalo jako útočiště. Teď mi připadá jako obléhaná pevnost. Jdu k oknu a přitisknu čelo na chladné sklo. 8paterní, že se mění semafory na prázdných křižovatkách. Město spí, zatímco se můj život rozpadá. Vybaví se mi vzpomínka, jak jsme před lety seděli u kuchyňského stolu. Nemohlo mi být víc než 26 let. Matka stála za mnou a vedla mi ruku, když jsem vyplňovala první dokumenty pro založení společnosti s ručením omezeným. Společně něco vybudujeme, řekla a stiskla mi ramena. Myslela jsem, že tím myslí podporu. Povzbuzení. Takovou víru, jakou by matky měly mít ve své dcery. Nikdy by mě nenapadlo, že tím myslí doslovné vlastnictví, že jednoho dne bude požadovat práva na vše, co jsem vybudovala. Nikdy nešlo o rodinné pouto, šlo o kontrolu. A Richard Henley, ten prohnaný, vypočítavý žralok, využívá všech právních manévrů, aby jejich lži dočasně získali na síle. Správní pozastavení bylo jen začátek. Teď tlačí na úplné zmrazení činnosti do doby, než bude přezkoumáno vlastnictví. Pokud to soudce schválí, Harbor Line by se mohla zhroutit, než se vůbec dostaneme k soudu. Rozsvítí se mi telefon. Na displeji bliká Michailovo jméno. Řekni mi, že máš něco, odpovídám. Rozšiřujeme právní tým, říká Michail klidným a soustředěným hlasem. 3 další právníci specializující se na spory o vlastnictví a já připravuji nouzový návrh na zamítnutí s předsudkem. Dobře, co ještě? Tvůj forenzní účetní dokončil rekonstrukci. Ke všem akvizicím nemovitostí došlo poté, co byla tvá matka odvolána z Harbor Line. Ani jediný dolar nelze vysledovat jako její příspěvek. Narovnám se a únava je nahrazena energií. To je přesně to, co potřebujeme. A kampaň za transparentnost je připravena, jakmile ji schválíš. Od Boundaries Build je připravena ke spuštění na všech kanálech do 2 hodin od tvého souhlasu. Poslední 3 týdny jsem strávil prohrabáváním archivů a hledáním dokumentace, která by ukončila tuto noční můru. Většina lidí by to vzdala. Místo toho jsem našel něco, co mění všechno. Michaile, našel jsem to. Našel si co? Ověřenou změnu od ministra zahraničí. Ten, který oficiálně odebral Lindě vlastnictví Harbor Line.
Byl podán 2 roky před nákupem Alderu. Mezi námi visí ticho po dobu 3 úderů srdce. Jsi si jistý? Konečně se zeptá. Naprosto. Datum je jasné, 18. září, 2 roky předtím, než jsem koupil Alder. To podkopává celý jejich případ. To mění náš přístup. Můžeme požádat o okamžité zamítnutí. Kráčím po celé délce své kanceláře. Hlavou mi běží různé scénáře. Zvažuji možnosti s jasností, která pramení z vědomí, že mám pravdu. Oni udělali svůj veřejný tah. Teď uděláme ten náš. Nechám tým pracovat celou noc, říká Michael. Ráno bude všechno připravené k podání. Dobře. A Michaele? Chci všechno. Každý dokument. Každou změnu. Každé potvrzení převodu. Chci, aby soudce přesně viděl, o co se snaží. Zavěsím, právě když mi volá někdo jiný. Claire. Julie, musím ti něco říct, říká bez úvodu. Dneska jsem měla rodinný hovor. Nevěděli, že jsem ještě na lince, když se všichni rozloučili. Co se stalo? Slyšela jsem mámu mluvit s Richardem Hanleym, řekla, a cituji doslova. Musíme na ní jen zatlačit. Raději se dohodne před soudem, než aby riskovala svou reputaci. Prsty sevřu telefon. Jsi si jistá, že to byly přesně její slova? Dělala jsem si poznámky, slovo od slova. Ona neplánuje vyhrát u soudu, Julie. Spoléhá na to, že pod tlakem ustoupíš. Nahrála si ten hovor? Ne, to by bylo nelegální. Ale mám své písemné poznámky a textové zprávy, které následovaly, kde diskutovali o strategii. Vše legálně získané. Poslední kousek zapadá na místo. Nejde jen o chamtivost nebo nárok. Jde o úmyslné nátlakové jednání. Můžeš ty poznámky poslat Michaelovi? Už jsem to udělala. Říká, že jsou přípustné. Zírám na světla města a něco ve mně stvrdne. Už to není vztek, ale odhodlání. Chladný, jasný záměr. Děkuji ti, Claire. Za všechno. Mýlí se, Julie. Ve všem. Po skončení hovoru volám Michaelovi zpět. Schvaluji všechno, říkám mu. Podávej návrh na zamítnutí. Spusť kampaň za transparentnost. Všechno. Chápete, co to znamená? Ptá se Michael opatrně. Jakmile to uděláme, nebude možnost dohody. Bude to totální právní válka. Jsou to rodina. Přemýšlím o slově rodina. Jak má znamenat ochranu, podporu, bezpečí. Jak ji moje rodina překroutila v zbraň. Přestali být rodinou v momentě, kdy se pokusili vzít mi to, co je moje, říkám. Vybrali si toto bojiště. Teď budou čelit následkům. Soudce jejich plán prokoukne, ujišťuje mě Michael. Dokumentace je neprůstřelná. Ještě jednu věc potřebuji vědět, říkám. Jste si jistý, že to chcete řešit veřejně? Jakmile spustíme kampaň, všechno vyjde najevo. Otočím se od okna a dívám se na svůj odraz v tmavém skle. Žena, která se na mě dívá, není ta samá, která stála šokovaná ve své hale a sledovala, jak členové rodiny měří její pokoje. Je silnější, ostřejší, připravená. Už jsem byla souzena veřejně, říkám mu. Teď uvidí důkazy. Když zavěšuji, vím, že není cesty zpět. Zítra ráno Michael podá návrh na zamítnutí žaloby. Zítra odpoledne se zveřejní, jaké hranice jsem vybudovala. S každým dokumentem, každým faktem, každou účtenkou, která dokazuje, že jsem jediným vlastníkem. Ať si přijdou. Svou pevnost jsem nepostavila z cihel, ale z něčeho mnohem silnějšího, z pravdy zdokumentované černé na bílém.
A na rozdíl od rodinné loajality papír nelže. Ve čtvrtek toho týdne vstupuji do soudní budovy, srdce mi buší v uších. Reportéři se schlukují venku jako supové, blesky fotoaparátů explodují proti kamenné fasádě. Mramorové podlahy se lesknou pod zářivkami, když následuji Michaela přes bezpečnostní kontrolu, kolem dřevěných lavic plných cizinců, jejichž životy visí na podobné váze. Pamatuj, šeptá Michael, nech promluvit důkazy, bez ohledu na to, co řeknou. Dveře soudní síně se otevírají. Moje matka sedí u stolu žalobce, v ruce svírá kapesník. Má na sobě světle modrý svetr, který znám z dětství, ten, který si schovává na kostel a pohřby. Ryan se vedle ní hrbí, neobvykle skleslý v zapůjčeném obleku. Richard Henley třídí papíry s profesionální nedbalostí a ani se neobtěžuje vzhlédnout, když vstupujeme. Naše kroky se odrážejí od dřevěných obložení, když zaujímáme svá místa. Místnost voní nábytkem, leštidlem a zoufalstvím. Z galerie zachytím pohled Claire, její lehké přikývnutí mi dodává odvahu, když soudní zřízenec vyzývá k pořádku. Vchází soudce, jeho pohled přejíždí po místnosti, než se zastaví na hromadě návrhů před ním. Warren proti Harbour Lane Development, oznamuje hlasem, který nese váhu 40 let na soudní stolici. Prohlédl jsem si podklady. Pokračujeme. Richard Henley vstává jako první a upravuje si kravatu upravenými prsty. Vaše ctihodnosti, tento případ se v zásadě týká dcery, která vymazala svou matku z rodinného podniku, který společně vybudovali. Kročí k Lindě a položí jí ruku na rameno. Paní Warrenová pomohla založit Harbour Lane Development. Poskytla kapitál, vedení a své jméno, aby založila společnost své dcery. Linda zvedne hlavu, v očích má slzy. Vytáhne dopis s Ian z kabelky a drží ho jako svatou relikvii. Chtěla jsem jen pomoct své rodině, říká třesoucím se hlasem. Vytvořit něco, co bychom mohli všichni sdílet. Představení je bezchybné. Viděl jsem jeho různé varianty celý svůj život. Na rodičovských schůzkách, když jsem dostával ocenění. Na večírcích, když jsem popisoval svůj první nákup nemovitosti. Linda Warrenová, nezištná matka, která všechno umožnila. Dokumenty ukazují, pokračuje Henley, že paní Warrenová byla uvedena jako odpovědná osoba v původní žádosti o EIN. Přispěla $15,000 na kapitál podniku. Byla, podle jakékoliv rozumné definice, spoluzakladatelkou, jejíž zájmy byly systematicky vymazány. Michael vstane, jeho pohyby jsou v kontrastu s Henleyho teatrálními gesty. Vaše ctihodnosti, mohu. Otevírá koženou složku, stejnou, kterou měl u sebe, když jsme před několika týdny konfrontovali mou rodinu v hale. Celý případ žalobce spočívá na zastaralých dokumentech a úmyslných zkresleních. Umístí pozměněnou provozní smlouvu na projektor. Na obrazovce svítí časové razítko. Před 8 lety, notářsky ověřeno, podáno u ministra zahraničí. Tato pozměňovací smlouva, řádně provedená a podaná, zbavila Lindu Warrenovou jakékoliv vlastnické role v vývoji Harbour Lane. Byla podepsána všemi stranami, včetně samotné paní Warrenové. Moje matka sebou trhne, ale rychle se vzpamatuje. Nechápala jsem, co podepisuji. Pak snad pochopíte toto, namítá Michael a předkládá další dokument. Zproštění záruky, potvrzující přijetí $15,000 plus úroky, zbavující vás všech povinností souvisejících s vývojem Harbour Lane. Položil dokument na projektor. Podpis mé matky je jasně viditelný na bílém papíře, nepopiratelný. Vaše ctihodnosti, pokračuje Michael, žalobce si nárokuje vlastnický podíl na nemovitostech získaných společností Harbour Lane, včetně 510 West Alder. Náš forenzní účetní však připravil tento časový přehled. Projekce se přesouvá na podrobnou tabulku. Všechny nemovitosti v portfoliu společnosti Harbour Lane, včetně 510 West Alder,
byly získány několik let poté, co byla Linda Warrenová byla ze společnosti odvolána. Tyto akvizice byly financovány výhradně z obchodních zisků společnosti Harbor Line, bez jakéhokoliv příspěvku ze strany žalobce. Soudce Williamson se nakloní dopředu a se zúženýma očima studuje dokumentaci. Michael dále říká, že máme důkazy naznačující, že tato žaloba není snahou v dobré víře vyřešit spory o vlastnictví, ale spíše nátlakovou taktikou určenou k vynucení dohody. Předloží Claire přepis, svázaný v modré složce. Jedná se o písemný záznam rozhovorů mezi žalobci, který pořídil člen rodiny přítomný při jejich plánovacích schůzkách. Soudce přijímá složku a tiše ji čte. S každou otočenou stránkou se jeho výraz stmavuje. Paní Warrenová, říká nakonec a vzhlédne k mé matce. Uvedla jste, že vaším cílem bylo přimět Julii k dohodě před soudem. Linda otevírá ústa, zavírá je. Snad poprvé v životě nemá připravenou odpověď. Vaše ctihodnosti, vkládá se Henley, rodinné diskuse jsou vytrženy z kontextu. Zeptal jsem se paní Warrenové, přerušuje ji soudce chladným hlasem. Chtěli jsme jen to, co je spravedlivé, vypraví ze sebe moje matka. A toto, říká Michael a hraje svou poslední kartu, je záznam z bezpečnostní kamery z 510 West Alder, na kterém je vidět, jak žalobci měří místnosti, přidělují prostory a plánují renovace, aniž by měli jakékoliv zákonné právo na tuto nemovitost. Video se přehrává, nezaměnitelné. Moje rodina rozděluje mou budovu jako dobyté území. Ryan měří 3. patro laserovým přístrojem. Aaronovi děti běhají po chodbách. Moje matka zvedá sklenici šampaňského v penthouse. Soudce sleduje bez výrazu. Když záznam skončí, ticho visí husté jako letní vlhkost. Paní Warrenová, říká nakonec, přiznala jste, že vaším cílem bylo přimět vaši dceru k dohodě. To je nátlak, ne partnerství. S konečnou platností zavírá složku. Soud shledává, že tvrzení žalobce jsou zcela bezdůvodná. Případ se zamítá správními účinky. Zadržuji dech, zamítá se správními účinky, nelze znovu podat. Soudce pokračuje. Soud přiznává společnosti Harbor Line Development náhradu nákladů na právní zastoupení ve výši $13 400, kterou musí žalobci uhradit do 90 dnů. Linda zbledla. Ryan zatnul čelisti. Já zůstávám naprosto nehybná, ruce složené na stole přede mnou. Soud navíc vydává civilní příkaz, který zakazuje Lindě Warrenové, Ryanovi Warrenovi a Aaronovi Warrenovi, aby nadále nepodávali falešná tvrzení proti společnosti Harbor Line Development nebo jejím nemovitostem a aby jakýmkoliv způsobem neobtěžovali nebo nezasahovali do jejich obchodních operací. Soudce vstává. Zasedání se odročuje. Kladívko udeří s konečným zvukem. Venku se novináři rojí jako letní hmyz a mikrofony mi strkají před obličej. Otázky se překrývají v nesrozumitelný hluk. Procházím kolem nich, bradu vztyčenou, ani se neusmívám, ani se nemračím, profesionálně, důstojně. Když dojdeme ke schodům soudu, slyším za námi kroky. Přichází Richard Henley, jeho výraz je nečitelný. Dobře zahráno, řekne prostě, než se otočí zpět k budově, kde zůstává moje rodina, ohromená úplností své porážky. O 3 měsíce později procházím plány na rozšíření nemovitosti v západní čtvrti, když zavolá Claire. Slyšel jsi to? Zeptá se bez úvodu. Co jsem slyšel? Teta Linda dostala oznámení o daňové kontrole. Zdá se, že někdo během soudního řízení podal daňové přiznání, které se neshoduje s jejími předchozími přiznáními. Dovolím si malý úsměv. Jaká smůla. Ryan se příští týden stěhuje do Portlandu, pokračuje Claire, a Aaronova influencerská firma přišla o 3 hlavní sponzory poté, co se soudní dokumenty staly veřejnými. Pestem přejíždím po plánech nemovitosti v západní čtvrti.
A Linda? Už několik týdnů nebyla viděna v country klubu a zrušila svou stálou rezervaci na oběd v Meridianu. Táta říká, že mluví o delším pobytu u příbuzných na Floridě. Po skončení hovoru procházím konferenční místností v 5. patře budovy 510 West Alder, penthouse, který si moje matka přivlastnila. Okna od podlahy ke stropu poskytují výhled na město, o kterém si moje rodina myslela, že mi ho může vzít. Michael se ke mně připojí a položí svou aktovku na konferenční stůl. Refinancování prošlo. Můžeš pokračovat v akvizici západního okresu. Strategie dokumentace fungovala perfektně, dodává. S mírným úsměvem. Přesně podle plánu. Přikývnu a myslím na loajalitu Claire, metodický přístup Michaela a okamžitou reakci bezpečnostního týmu první den. Měli jsme dobré lidi. Já. Dole se chodci pohybují po chodnících, každý sleduje své vlastní ambice, bojuje své vlastní bitvy. Nikdo z nich netuší, že uvnitř těchto zdí skončilo obléhání a objevil se vítěz. Ne oběť, kterou se moje rodina snažila vytvořit, ale něco mnohem mocnějšího. Žena, která se rozhodla pro vlastnictví. S elegancí podepisuji poslední dokument a posouvám hromádku přes leštěný konferenční stůl k Michaelovi. 6 měsíců po vítězství u soudu je refinancování Harborline dokončeno, právě ta dohoda, kterou se moje rodina snažila zablokovat. Věřitel dokonce nabídl lepší podmínky, než byly původně navrhovány. Jaký je to pocit uzavřít tuto kapitolu? Ptá se Michael a ukládá dokumenty do kufříku. Jako bych konečně mohla znovu dýchat, vstávám a jdu k oknu s výhledem na centrum města. Jarní slunce se odráží od skleněných věží, včetně 2 nových akvizic společnosti Harborline. Kdo by řekl, že rodinná krize nakonec posílí celý podnik? Michael se směje. To na tobě obdivuji, Julie. Většinu lidí by to, co se pokusila udělat tvoje rodina, zničilo. Ty si to proměnila v příležitost. Ta slova mě zaskočí. Před 6 měsíci jsem seděla ve své kanceláři a cítila se napadena a ponížená. Teď mi každý týden volají investoři, kteří jsou ohromeni tím, jak jsem krizi zvládla. 3 skupiny zabývající se komerčními nemovitostmi mě oslovily ohledně partnerství. Obchodní komunita, která byla svědkem veřejného útoku mé rodiny, mě nyní ještě více respektuje za mou strategickou reakci. Přiznávám, že jsem tento boj nikdy nechtěla, ale posílil mě. V kanceláři nacházím Evana, jak prohlíží záznamy z bezpečnostních kamer, což je jeden z našich nových protokolů. Poté, co ho moje rodina zmanipulovala pomocí zastaralých dokumentů, zavedli jsme komplexní ověřovací postupy. Každá nemovitost Harborline nyní vyžaduje biometrický přístup do citlivých oblastí. Systémy ověřování dokumentů označují prošlé podání. Tyto bezpečnostní opatření chrání nejen před mou rodinou, ale i před jakýmkoliv podobným pokusem. Slečno Varenová, říká Evan a vstává, když vejdu. Nový bezpečnostní tým ve Westlake Plaza dokončil školení. Všechny přístupové kódy byly aktualizovány. Přikývnu. Dobře. A prosím, po tom všem, čím jsme prošli, mi říkejte prostě Julie. Žádosti nájemníků na mém stole mi připomínají tu neděli před 6 měsíci. Prohlížím si úvěrové zprávy bez úzkosti, která kdysi tuto činnost provázela. Neskáču, když zazvoní telefon. Nepochybuji o svém právu rozhodovat o svých vlastních nemovitostech. Později odpoledne se setkávám se svým novým právním týmem, nejen s Michaelem, ale i se 3 dalšími právníky, kteří jsou trvale v pohotovosti. Vítězství u soudu mě naučilo, že řádné právní zastoupení není výdaj. Je to investice. Společně jsme vytvořili neprůstřelné vlastnické dokumenty pro každou nemovitost Harborline. Nikdo už nikdy nebude zpochybňovat, co je moje. Po práci jedu na 510 West Alder, do budovy, kde všechno začalo. Kdysi to byla jen další nemovitost v mém portfoliu,
Dnes je to sídlo Harborline. Zaparkuji v podzemní garáži a výtahem vyjedu do haly. Claire čeká u recepce a usměje se, když mě uvidí. Poté, co se postavila po mém boku proti naší rodině, nastoupila do Harborline jako ředitelka komunikace. Krev nezaručuje loajalitu, ale činy ano. Jsi připravená na odhalení? Ptá se. Dělníci dokončují montáž bronzové desky vedle výtahu. Přejedu prsty po nápisu, hranice budují impéria. Je to perfektní, říkám jí. Claire se mě chytí za paži a jdeme do konferenční místnosti, kde za chvíli začne první zasedání správní rady fondu Harborline Women in Property Fund. Kolem stolu se shromáždí 8 žen architektů, developerů a dodavatelů. Ženy, které čelí svým vlastním verzím toho, co jsem prožila já. Můj nejnovější projekt poskytne mentorství, kontakty a počáteční financování ženám, které vstupují do oblasti realitního developmentu. Dámy, začínám. Vítejte na začátku něčeho mimořádného. Zasedání se protáhne do večera. Plány na 5 partnerství mentor-mentee. Soutěž v oblasti developmentu pro mladé ženy studující architekturu. Formální systém stížností pro dokumentování diskriminačních úvěrových praktik. Druh práce, který transformuje celé odvětví, nejen jednu společnost. Poté, co všichni odejdou, stojím sama ve své kanceláři. Světla města blikají dole. Před 3 lety jsem koupila tuto budovu. Před 6 měsíci jsem bojovala, abych si ji udržela. Dnes je základem něčeho mnohem většího, než jsem si představovala. Zazvoní mi telefon. Zpráva od mé asistentky. Dorazil dopis doručený osobně. Nechala jsem ho na vašem stole podle protokolu. Okamžitě si všimnu krémové obálky. Rukopis mé matky. Stejné plynulé písmo, kterým kdysi podepisovala školní povolení a přání k narozeninám. Před 6 měsíci by mě dopis od ní uvedl do rozrušení a spěchal bych ho otevřít. Zoufale bych se snažil pochopit. Doufal bych v usmíření. Teď ho zvednu. Všimnu si jediné řádky viditelné přes tenký papír. Chtěla jsem jen, aby si mě pamatovali. Přehnu ho jednou a zamknu do trezoru v kanceláři. Neotevřený. Některé dopisy není třeba číst. Některá vysvětlení přicházejí příliš pozdě. Procházím sluncem zalitými chodbami budovy Alder a zastavuji se u okna s výhledem na ulici. Dole se noví nájemníci smějí, když odemykají dveře svých kanceláří. Zaměnili ticho za vinu a papírování za dekoraci. Ale vlastnictví spočívá v detailech a já si všechny uchoval. Zítra zkontroluji plány na další akvizici Harborline. Podnik, o který se moje rodina pokoušela, pokračuje v růstu bez nich. Dokumenty, které se pokoušely zmanipulovat, nyní slouží jako vzor pro jiné ženy, které si stanovují vlastní hranice. Vracím se ke svému stolu, kde na mě čekají plány nové nemovitosti. V mé kanceláři. V mé budově. V impériu, které jsem vybudovala.